Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude trošku kreativní, takzvaná kreativní sobota. Ano, je sobota. Tady to neřešte, proč to mám, jo? Ale prostě jsme dělali výrobu náramku, jo? Jo, prostě nejsem holka, ale bavilo mě to. Tak se to šlo koupit. Action. 170 korunek. A to by nebyl já, kdybych to s váma nenatočil. Takže už jsem si připravil esko na zakončení, jo. Budu dělat duhovy, inspirace od kámoše, kterou mi jakoby teď posledoval 3. Červené, oranžové, žluté, zelené, modré, fialové, růžové. Doufám, že to vyjde a pojďme na to. Pokud se to bude líbit, dejte like, odběr a uvidíme, jak to dopadne. Takže začínáme tak, že si vezmeme 2 prsty. Ukazováček a prostředček, ano. Nejdřív si na těch 2 prstech stejně uděláme takovou 8. To je lehké, jo. Takovou 8 si uděláte, jo. To je fakt lehké. Brzy určitě to přijete. Ale zase vezmete tu další a to dáte už normálně. Takhle. Jo. Tady k tu. Dáte normálně rovně. Pardon, mám kašel. A já tady to používám k tomu, abych to dole momentálně tam, kde teď mám tu 8, tak to abych mohl dát přes to. A to bude ten proces, protože to tam vznikne jeden ten, jo. A můžete to dělat prostě takhle, jo. Ale já to prostě dělám tím. A děláte to stejné, akorát, že teď už dáváte takhle rovně, ale teď už to jenom opět přeložíte. To, co je dole, jde takhle, to, co je dole, jde takhle. A ať vám to nespe, tak si to dejte dolů. Jo. No a to opakujete, dokud nebudete mít vlastně jakoby to na svoji ruku. Já to střihnu, až budu už u zelené se vám ozvu. Jsem u prvního oranžové, až budu u 3. zelené se vám ozvu. Behind the scenes. Tu je žlutá. Ty, hej! Lidi, jsem u 3. zelené. Chtěl jsem vám říct jednu věc, co to teďka jdu dělat, jo. U toho prvního, úplně jak jste to začali dělat, tak si velte a máte tady také cvrkliny, byste tam měli. Tak si to děláte tak, a to máte prostě takovou smyčku, jo. Je to tak, a chytáte jak takhle a uděláte si to takovou svičku. Tu takhle otevřete, ale tam ukazováček, potom strčíte palec, tak to rozevřete, vezmete to esko z té jedné strany, to zaháknete o to a mělo by to být takhle. Takže to je zatím tak a já jdu pokračovat už v první modré. Jinak, kdybyste se mě ptali do komentářů mi pište, jaké mám dělat další barvy.
Já to dám možná na úvodní stranu, jak to vypadá, jaké tu jsou barvy. A můžete mi napsat to kombinaci. Můžete taky sdílet můj kanál. Hej, ale já to budu mít velké na moji ruku. No, ještě to mám malé. Takže pokračujeme a zase vám u druhé růžové. Behind the scenes again.